Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu a jsem tady opět sama. Dneska tady máme Tycoon, respektive Waterpark Tycoon a já jsem si tady teďka chvilku čekala, že jsem si vydělávala, protože tady to není klasický Tycoon, co jsme my zvyklí, nebo co jsou ty starší, teďka jsou novější trošku a trošku se vydělává jiným způsobem. Tady se vydělává očividně tím, že kolik toho koupíte, tolik vyděláváte, nebo vyděláváte tím víc. Koukám na to, že vlastně máme tady kolonku jak peníze, tak i lidi, takže očividně k nám budou chodit lidi a řekla bych, že odsaď tímhle tím směrem budeme mít teda ten park, kde je ta voda a samozřejmě budu se snažit toho koupit co nejvíce. Oh, to vypadá hodně hezky, tato bedna je jako co? To je nám prostě asi bedna. Tak nic no, čekala jsem, že to bude něco lepšího. Myslím si, že na to, že to je jako trošku jiný Tycoon, tak si myslím, že se nám to bude líbit. 70 už dostáváme, ano, předtím jsem dostávala 20, teďka už 70, takže to je mnohem lepší. Bude to trošku, jakoby prostě řekla bych, že jiný Tycoon, ale už mi sem chodí lidi, sice nechápu na co, ale dobře. Nevadí, no. Já jako nemám, jo, to je 12 pade, ok, tak na to fakt nemám. Jako tady budu sbírat i... Já tady jako budu sbírat i odpadky. Shit. Takže tím pádem budu více, jak to říct, zaneprázdněná tím, abych furt někde lítala. Tím pádem doufám, že pak tady bude nějaká týpka, která bude... Ježišmarja, ty bogo, tak to je mega hluboký. Že tady bude týpka, která bude sbírat ty odpadky i za mě. Očividně tady máme i 12 pade a tady máme... O, my tady máme dva kolektor. O, dobře. Tak to je pro mě novinka, že tady vlastně můžu sbírat prachy, absolutně jako jiný prachy, vydělený na dvou místech zároveň. Tak to je, ne, tak jsou stejný. Tak jsou stejný, čekala jsem, že to bude teda ok, nevadí, no, tak jsem trošku byla možná až moc překvapená, nadšená a úplně z něčeho jinýho, dobře. Tím pádem, když se to tak vezme, když tady vlastně sbíráte i odpadky, tak vás to vlastně nutí furt něco dělat. Není to klasický tycoon, že už jste něco vydělali, už toho máte strašně moc koupenýho a zároveň už čekáte jenom na ty vydělaný prachy, abyste mohli pokračovat dál, že jo. Tady furt musíte prostě někde běhat, i když tam prostě nejsou lidi, tak jsou tam odpadky. Takže odpadky jsou, jak se to dá říct, věční, kterých se vlastně nezbavíte, jo. Jinak ten bazén je fakt divně udělaný, jak prostě můžete vlastně zajet i pod tu desku. Uhu, to vypadá hustě. Ok, tak mně se to upřímně zatím jako dost líbí. Jenom jako takový ty tikety tady jsou takový trošku jako zbytečný, jo, nebudu kecat. Kdyby aspoň trošku vydělávali taky a já bych si to mohla kupovat. Bohužel, tak aspoň tady ty odpadky, 2500, tak jo. Říkala jsem na začátku, že, jak to říct, že ten Tycoon dost málo vydělává, jako pomalým tempem, a venda ne, to bude rychlý určitě. No zatím to je pomalý. A já se bojím toho, že prostě za chvíli já už budu muset čekat, protože tady jsou strašně drahé částky. A... Chápeme se, nikdo nemá rád velké částky hned na začátku, protože ty velké částky se s náma potáhnou až do konce. Trošku jsem tady chvilku vydělávala, asi 3 minuty, jo, jsem tady čekala, ale ty 4000 už máme, což jsem ráda. A trošku se obávám toho, že když to teďka koupím, tak se objeví opět nějaká brutální velká částka, ale vypadá to, že ne, že tady je 1500, tisícovka, ok, tak to fakt stálo jenom prostě tu štyrku, tohle ten bazén, aby se nám to hezky tady, jak to říct, jakoby, jak se to ne, olemovalo, tak dobrý, jsem za to ráda, protože 1500 už máme, takže tady aspoň koupíme něco jiného. Tisícovka, takhle hezky ještě střed, taková slza, tohle vypadá jak slza, nebo to trochu vypadá jak nějaký mimozemštěn. No to je jedno. Ale dobrý, zase tak tolik to nestojí. Teďka už to trošku možná doufám, že bude vydělávat mnohem rychlejší. Vypadá to, že jo, na tisícovku už máme. Zároveň tady pak teda musíme ještě olemovat tenhle ten malej.
malej bazének, ale do toho bych se asi zatím nepouštěla. Myslím si, že pro nás asi bude důležitější ten velký. Třeba co bych ještě čekala, jo? Takhle v tom, dobrý, 300 dostáváme. V tom bazéně bych očekávala, že ty lidi, když mi sem teda půjdou, tak půjdou i do toho bazénu. A ne, že mi teď vlastně budou chodit jako kdyby byli v zoo v podstatě. Jenom jako atrakce, kouknout se a ne, prostě do té vody nepůjdu, jo, hezký. Takhle bych to asi nečekala, čekala bych fakt, že půjdou teda i do té vody. Třeba se ještě mýlím a třeba tam ještě vlezou, ale řekla bych pravděpodobně, že ne. Což já si myslím, že škoda u takovýhleho tycoonu, který zatím vypadá dost propracovaně, takže je to jako škoda. Rovná tisícovka, krása. To vypadá hodně. Teďka to vypadá jak zmrzlina. Představte si, že takhle tohle ufiknete, tohle bude kornout a tohle bude zmrzlina ze šutru, jo? To asi by nám nechutnalo, ale to vypadá mega jako fakt hezky. Zatím hezky, očividně zklamalo mě to, lidi chodit do bazénu nepůjdou, takže to spíš se mělo jmenovat Muzeum bazénu a atrakcí, nebo Muzeum vodního parku. To by celkem bylo trefný. Že když jdete do muzea, tak vlastně nemůžete, vlastně tam se jenom koukáte, že jo? Takže v podstatě tohle je úplně to stejný. Oh, ne, týpek vyšel nahoru. O můj bože, o muzeum nebo zoo. Takhle to vidím já. Nevadí, ale očividně já budu muset fakt koupit buď teda vousy, anebo tady za 2500 ten bazének, asi zatím, já 2,5, ok, tak na to nemáme, tak tady vezmem prachy a koupím teda ty volsy, ty budou asi důležitější, aspoň mi ty lidi nebudou utíkat. Ještě si bohužel musím tady počkat na, ano, na 300 pary, krása. Pořídíme si teda volsy, jinak kdybyste teďka slyšeli nějaký hluk venku, tak věřím tomu, že tam jezdí nějaký velký věci. Jo, takže my budeme kupovat ještě dvoje či troje, ok. Super, ale za 700 pade a já budu kupovat ještě koupelny za 5000. Pardon, se vykoupete v bazénu, že jo? Stejně tam nelezou, stejně 100% se tam maximálně tak jeden člověk bude, jak to říct, okouknout, jak to asi tam vypadá, jo? Jinak asi nic výřekla tam dělat nebude. Koupím za těch 750 a zároveň opět budu se čekat, protože jo, koupila jsem ryby. Super, jdeme čekat. Krása, mám 7000, opět jsem tady čekala ty vogo, nevím kolik minut, teďka jsem na to absolutně nekoukala, ale aspoň uděláme teda další bazének, snad nám sem teďka bude chodit více lidí, ježiš, co je tohleto? Jo, koupit další volsy, ok, to se mi moc nechce, zatím furt mi tady chodí jakoby 5 lidí, jo. Zatím se to nezvýšilo, většinou jakože třeba ty 4, 5, že jakoby jeden třeba odejde, ale hned mi tam někdo přijde. Zatímco jsem si tady takhle procházela ten bazén, tak tady vpravo, tak je vlastně jako brouzdaliště pro děti. Tady je nějaký hluboký. Tam je brouzdaliště, jsou tam hezky vidět i jakoby schůdky dolů, což mi přijde strašně roztomilý, že jakoby myslej i takhle, že vlastně fakt v reálu jakoby nemáte jenom hluboký bazény, ale i brouzdaliště. Nám se tady bude teda rozšiřovat. Nám se tady teda dělí na děvčata a chlapce. Jdem teda koupelny prozkoumat, že kdo by do toho nevlez. Takže tady jako asi očividně budou kabinky. Tady máme dokonce i sprchy a přímo udělanou i vodu. Řekla bych, že přesně takhle to bude vypadat i u těch klugů, akorát to bude modrým. Tak to nás, již tady se kouknem. Nekouknem, menší bug, jo, vypadá to úplně stejně. Tak to je zase fajn, že aspoň se nemají co vyčítat. Třeba někdy mi přijdou ty záchody a obecně ty koupelny, že jsou strašně hezký, ale někdy zároveň narazíte v nějakém akváči nebo obecně třeba v plavečáku nebo tak, že ty koupelny nejsou až tak jako hezký, ani ty záchody a vždycky si říkáte, sakra, no co se dá dělat, musím jít na ten záchod, tak si tam dojdete, ale není to něco, kam byste se těšili. No, doufám, že teďka opět nějaký ty prachy jako nám chvilku jako budou, jak to říct, dostačující. Teďka jsem fakt jako nehrála, takže jsem ty vlasy až na zem. Jsem ani vlastně nezbírala tyhle ty odpadky, ale očividně, když se na to kouknu, tak vlastně tady mám jenom fakt k nákupu ty volsy a pak se nám teda otevře něco jiného.
Naštěstí ty vousy bych už mohla mít prosím všechny. Hodně se mi za pětku postavil jenom tenhle ten kus a ten zbytek. Jo, tady se něco otevřelo za 7,5 tisíce, jako je to brutálně. Ani nevím, jak dlouho bude třeba tohleto video, protože většinou ty simulátory nebo tycoony tak jako trvají dlouho, ale máte to třeba do těch 20 minut jakoby natočený. A jakoby, když už tak třeba čekáte jenom na konci, že já tady čekám už od začátku, takže absolutně nevím, že až to jakoby obecně sestříhám, teďka už natáčím 20 minut, jo, a až to sestříhám, tak nevím, jestli mi to vystačí na nějakou tu klasiku 12-15 minut, takže ještě tady budu se četřit. Na to, že jak už dlouho točím, tak jsme vlastně skoro nic neudělali, nebo aspoň mi to tak přijde. Protože to čekání je fakt úmorný. Čekala jsem fakt, že to bude mega dobrý tycoon, ale zatím jako mi toto očekávání jako dost klesá. Jinak mi můžete napsat do komentářů, jestli jste tohleto hráli. A hlavně, jestli jste to dohráli, jo. Protože myslím si, že tady musí, jako dalo by se toho tady udělat tolik, jakože fakt tady je hodně prostoru, ale na to, kolik to stojí, tak to je jako brutálně šílený a fakt jako prachy tady za Robuxy se mi fakt používat nechtějí. Nemám to ráda, když to někdo používá, jo, obecně. Takže holty, já ještě teda budu čekat. Dám tomu ještě šanci, ale pokud, tyjo, tady zase pořídím něco a pak zase budu muset brutálně šetřit, tak to je napad. Teďka, když se na to podívám, tak tady se udělá teda nějaká stěna. Jak tam koukám, ok. No já bych spíš teda dodělávala tuhle tu stěnu, ale tak každý to dělá jinak. Tak jo, mám teda těch 7,5 tisíce, stále mi se tady chodí prostě 5 lidí a ještě co jsem si všimla, nebo všimla, na to jsem jakože přišla už předtím, jo, ale vlastně tyhle ty odpadky můžete sbírat pomocí týpka, kterýho si zaplatíte za Robux, což mi přijde taky dost zbytečný dělat, ale stěna zatím vypadá teda zajímavě, 2000 to už není tolik, takže aspoň se mi tady zase opět něco otevřelo, co nestojí 7 litrů, jo, ale tady máme teda něco a někam se dostaneme. Dobře, budu doufat, že se v tom něco ještě něco jako zajímavého otevře, protože teďka to vypadá fakt tak jako o ničem, tyjo, hodně věcí se mi tady teďka otevřelo, tak díky bohu, tyjo. Díky bohu, za 250, na to mám, o, lehátka, ho, konečně, že by se mi to nějak vyplatilo, možná to čekání, protože to čekání bylo fakt hrozný. Jak jako 2000, jo to je 20 tisíc, ok, tak na to fakt nemám. O, tady nějaký kytičky, 1200, 2000, ok, za těch 20 tisíc to si myslím, že asi v životě nenašetříme, protože to bych tady musela čekat tak do zítra, což nejsem takový magor. Ale furt jenom 5 lidí. Takový to, mohlo by tady být jinak víc lidí, jo, teďka jsme přidali kachničku za 2000. Koupě, skvělá, úplně úžasná, eňoňuňo, zase tak ne. Teďka čekám teda na tohleto, že pořídíme, a pak očividně budu stejně muset čekat, protože i tak, i když už dostávám teda těch 560, nevím za jak dlouho to je, jestli to je 10 sekund, 5 sekund, asi spíš bych řekla, že těch 10, máme krásný dvě kytky, už to takhle vypadá líp, když se na to podíváme takhle, ale furt je takový chudý. Je, za 5 kilčo, zase nějaký ty lehátka, nějaká desku, ok. Třeba proč tady nejsou už třeba odpadky, jakože odpadkový koše, jo. Protože ty lidi, co si budeme, jsou celkem prasata, že to takhle na féra odhodí prostě kamkoliv, jo. To nedělejte, teďka jsme někde, to, kde jsme to jeli. No, po nějaký stanici jsme jeli a vždycky tam rostly strašně hezký kytičky, ne? Skokánek, strašně hezký kytky, to lemovalo úplně modře a bílé, bylo to strašně kouzelný. Teďka to bylo teda osekaný, posekaný a najednou prostě tam vidíte ty odpadky, to vypadalo tak nechutně a nechápu, co těm lidem udělá, že to nevyhodí z toho okýnka, ale že to prostě chvíli budou mít ještě v tom autě a prostě když vystoupí, tak to vyhodí prostě u té popelnice. Myslím si, že kamkoliv člověk jede, jestli jede domů nebo tak, tak vždycky tam je hned, jak vystoupí, tak je tam popelnice. Tak nevím, že asi je to zabije, a nevím, jo. Nevím, ježišmane, co tady bylo. Nevím, asi je to zabije, protože je to hrozný. Takže lidi, vyhazujte odpadky do odpadkových košů.
Ježišmarjo, tady sice si to už, tady bude asi nějaký bar nebo něco takového, restaurace, sice už teďka je to zase opět jako o něco lepší, ale furt to není takový to očekávání, že nemusíte čekat a prostě jenom kupovat v podstatě, jo. Já vlastně čekám celou hru. A ne, že by mě to bavilo, ale ne, vůbec mě to nebaví. To čekání je to takové i otravné. Oh, tahle kytka je moc hezká. Za kytky máte plus, ale je to furt takový utáhný. Taký utáhný, ty odpadky už mě ani nebaví tyho sbírat, pokud to nemám přímo někde u rybáku. Je to takový hodně utáhný. Sice jo, 610, nebo 670, nebo kolik to bylo. O, další kytka, no, ta už je taková menší, už to není tak jako good, ale v podstatě furt to jde. Ještě bych aspoň chtěla udělat ten bar, protože tady fakt na to 7,5, tam je sice 12, to ok, budíš. Ty vogo, ale já to chci dohrát, jo, věřte mi, že to chci dohrát, ale to čekání je fakt otravný. Tak ještě tomu dám šanci, ještě chvíli teda si počkám. A něco koupíme ještě. Teďka jsem si tady hrála Sims nově, tak mi to trošku uteklo. Ale už lidi natáčím 30 minut, jo. Ale mám krásných 14 tisíc, ale věřím tomu, že co tady koupím, tak už mi to zase opět jako rychle zmizí a zase budu muset šetřit. Ale dobrý, už to vypadá mnohem líp, takhle když se na takhle hezky podíváme, tak už to vypadá mnohem líp, jako roztomily, že už tady teda jsou nějaký věci a tak. Ale co si berem, kolik teďka tam jde? 785 coinů, no to není moc, to není moc. Takže za těch 7,5 tisíce to kupovat nebudu. Máme tady teda stáž pro plavčíka. Tady ještě dokupíme za těch 1200, ať máme takový ty nejmenší kusy hotový. Oho, tak sem se podíváme, co tady ještě. Za 1500 tak to ještě taky koupíme. Oh, jo, tady je něco taková prolejská tady bude. Ok, sem teda zkusíme vylíst nahoru, ať se tady podíváme. O, takže tady budeme taky kupovat. Za 1000, jo, to je za 10 000, ok, tak to, jo, za 11, za 12, Tak na to zvysoka kašlem, tady jsou tobogány, jasný, tak to jsou teda ty prostory, co tady máme. Ale vypadá to už teďka moc hezky, ale lidi, já na to kašlu z vysoká a nebudu to kupovat. Nebudu to šetřit, protože to bych tady musela být dalších 10 minut, abych na něco teda našetřila, což, co si budem, nechce se mi. Popravdě přiznám se, fakt se mi nechce. Takže já to tady ukončím. Já doufám, že se vám to aspoň takhle trochu líbilo, jo? Jako, je to krásný. Musím uznat, že to fakt krásný, ale já bych tady u toho usla, jo? Zatím nezívám, což je fakt divný. Teďka si jsem zapomněla, že jsem si nevypla větráček, je mi tady teplo, takže jste chvilku teďka slyšeli větráček. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, aspoň takhle trošku. Viděl jsem asi polovinu, bych řekla, nebo čtvrtku určitě. Nevadí. Takže asi tak. Mějte se krásně a někdy příště, takže čus.